taková kontroverzní věc, hra rukou. Pořád je ten výklad takový hodně benevolentní na obě dvě strany. Mně se líbilo, jak říkal Igor Hnízdo v obecné škole, je-li ruka nastřelena, tak v žádném případě. Tak jak to vidíš ty? Tak ruka, o ní jsme se bavili, bavíme a budeme se bavit, dokud nebude každá ruka je ruka, jo, což není. A to by si navrhoval? To by strašně usnadnilo. Bylo by to někdy nespravedlivý, když by hráč měl u těla ruku a trefil ho to do ruky a byl by pokutový kop, samozřejmě je to nespravedlivý, ale byl by po diskuzích. Jo. Protože dneska v době videa tu ruku najdete, takže by to šlo tady tím způsobem vyřešit. Já nevím, jestli bych to navrhoval, já nevím, co by ukázala praxe. Ale dokud nebude ruka, každá ruka, tak vždycky se o tom budeme bavit, jestli byla tady, kousíček dál. A jak ty v současnosti chápeš ten výklad, nebo jak ty by si se zachoval momentálně při těch, řekněme, situacích nejasných úplně? Tak je to o citu, je to o tom, každá situace je originál, jo? Žádná ruka není stejná, je potřeba to vidět v ten daný moment, jak ten hráč reaguje, jestli malinko udělal ten pohyb. Pokud ten hráč má tu ruku od těla a zahraje s ní, tak bych ji radši pískal, než bych říkal, že nechtěl.